Existuje spousta třeba triků, které jdou realizovat i v amatérských podmínkách a dost často to může mít úspěch. Já snad vypnu za mnou tu přestávku, ale když se vrátíme ještě tady k tomu tématu sedmi statečných, tak byl tam vlastně použit jeden vlastně z filmových triků, takzvaný stop trik. Stop trik se dá využít v různých variantách, já vám řeknu dva příklady. Ten princip je stejný, je to vždycky o tom, že máte kameru na stativu, s tou kamerou nehýbete, natočíte jeden záběr, poté změníte scénu a natočíte druhý záběr a ve střižně ty dva záběry pak nastřihnete na sebe. Jedním ze způsobů tohodle stop triku je, já tomu vždycky říkám, mizející rumburak. Zkrátka máte postavu, která je v záběru, ta postava pak odejde, vy to ve střižně ty dva záběry střihnete na sebe, můžete ty záběry ještě prolnout a máte, že vám ve vašem záběru ta postava najednou zmizí. A máte v absolutně amatérských podmínkách, stačí vám jakákoliv kamera a stativ a máte trik. A pokud byste ten trik chtěli využít ještě nějak jinak, tak já třeba dovedu fantasticky natočit, jak umím házet nože do středu terče. Samozřejmě v reálu by to bylo životu nebezpečným, nejenom pro mě, ale možná i pro lidi ve okolí, nebo hlavně pro lidi v okolí. Ale když to budu chtít jenom natočit, tak zase dám kameru na stativ, a natočím si ten prázdný terč, potom do toho terče ten nůž umístím a jenom tak jakoby do něj brnknu, aby se ještě mykotal a natočím si i tady ten záběr. No a když si tady před těma dvouma záběrama natočím sebe sama, jak vrhám na ten terč, a když si potom v dalším záběru natočím ten zvuk, jak ten terč dopadne do toho, jak ten nůž dopadne do toho terče, tak když se to pak dá všechno dohromady a já dám první záběr, jak je hážu na terč, druhý záběr, jak je terč ještě bez nože a hned v okamžiku se tam ten nůž objeví a ještě se bude kmikotat a do toho místa, kde jsem spojil ty dva záběry pod to, což v tom střihovém programu není vůbec problém odpojit zvuk a obraz a pak to libovolně smíchat. Tak když do toho místa dám zvuk toho dopadnutí toho terče, tak to skutečně bude působit, jakože já jsem tam ten nůž přímo do toho terče hodil. A přitom moje zkušenosti toho vůbec nejsou schopny. Takže to je vlastně další z možností, jak můžete využít takový jednoduchý hrátky s kamerou. Dokonce dneska, když jsem sem šel, tak jsem si dělal srandu, že mám klíčovací košily, což to tady padlo úplně v úvodu a Tomáš vlastně zmiňoval, že třeba někteří z vás samozřejmě nemusí vědět, co je to klíčování. Já to vždycky vysvětluju jednoduše příkladem televizního počasí. Máte člověka, který mluví a za něj se takzvaně klíčuje nějaká věc.